Moc se těším, přijde plná autu arena, doufám, že to bude taky vyprodáno. A my teď máme vlastně 3 dny bez zápasu, to vlastně nevím, kdy jsme naposledy měli, takže to je pro nás super. Odpočineme, zároveň potrénujeme a v pondělí na ně vlítneme. Pondělkem se všechno maže, začínáme od nuly a Sparta, obrovsky zkušený tým, mají tam starý harcovníky, že jo, z nároďáku a všichni je známe, hráli jsme, že hrajeme už proti ním nějaký pátek, takže se na ně dobře připravíme. My si hlavně zítra všichni odpočineme, budeme doma s dětma, s rodinama, v sobotu se začneme chystat a jede se zase od nuly, jo, takže já věřím tomu, že Sparta bude hodně namotivovaná, budou nachystaný, budou nám chtít vrátit to loňský semifinále a my prostě musíme být od prvního zápasu na stejný mentální nachystanosti, jako budou oni, vyrovnat se jim v tom, nepodlehnout té atmosféře, která věřím tomu, že v O2 aréně bude hodně bouřlivá. Mají velice kvalitní hráče, ale prostě my jsme ukázali, že v tomhle týmu je velký charakter, velký srdíčko a uděláme všechno pro to, aby jsme přesně postoupili. Jediné, co můžeme ovlivnit, je náš výkon, naše nasazení a říkám, doufám, že to pro nás dobře dopadne. Oni budou favorit, ale my tam prostě necháme všechno. Já věřím tomuhle týmu, že tady ta síla je tu sérii vyhrát a zase tady potěšit ty naše fanoušky.